Školské správy dne 12.2.2021. Připomenutí ohledně rodičovských rodičovské schůzky budou znovu, tentokrát přes telefon. Tentokrát to bude, aby vás učitelky a učitelové informovali o tom, jak se vaše děti učí. Školka a šestý ročník bude mít své telefonáty celý den 22. februára a 1. marce. Jak být bezpečný online? Prosím, ujistěte se, aby děti sebou nebrali svůj přístroj, když někam jdou, například na záchod. Prosím, ujistěte se, aby místo, kde se vaše dítě nachází, když se učí, bylo vhodné pro učení, například, aby nebyli v posteli. Prosím, buďte si vědomi, že možná půjde vidět okolí, kde se vaše dítě nachází, když se učí. Prosím, ujistěte se, že lidé okolí vašeho dítěte, když se učí, a byli vhodně oblečeni. A prosím, monitorujte děti, hlavně ty mladší, když jsou na internetovým přístroji. A prosím, dohledněte na to, aby se vhodně chovali. Online učení. Je důležité, že vaše dítě posílá zpátky jejich práce, která jim byla poslána ze jejich třídy, a že to posílají zpátky a že děti se chodí na své hodiny. Když děti nejsou ve škole, je to těžší pro učitele vědět, jestli děti rozumí nebo ne. A bez této informace neví, jak dále mají pomoct vašemu dítěti. Takto to bude efektovat a jejich progres a učitelé bude těžší pomoct vašim dětím k učivu. Tyto prázdniny, prosím, buďte si vědomi, že tyto prázdniny nebudou žádné online hodiny. Pondělí 22. februára bude trénink pro učitele a učitelky, takže nebudou žádné online hodiny také. Online hodiny budou zpátky 23. februára. Pro ty, které stále chodíte do školy, škola se zavírá v pátek ve 3 hodiny. Opět se otevírá 23. februára pro ty, které stále chodí do školy. Stará budova, jak můžete vidět na těchto dlouho rozličných fotkách, škola se mění a je to smutné, že za chvilku tu s náma nebude. Bohužel se musíme rozloučit s panem Mr. Scott a učitelka ze školky, paní Norton. Paní Norton odchází z osobních důvodů a Mr. Scott se rozhodl, že chce začít svůj vlastní podnik. Přejeme jim hodně štěstí. Jestli něco budete potřebovat nebo máte nějaké návrhy, kontaktujte školu. Připomínáme, práce vašich dětí musí být poslána na e-mail jejich třídy nebo aplikaci Astrea. A doufáme, že budete bezpeční, opatrujte se a doufáme, že se všichni brzo uvidíme.